Vážení přátelé, já vás vítám v Penny Marketu v místnosti, kde se hodnotí kvalita výrobku určený pro řezníků v talíř. Je tady šunka, jsou tady špekáčky, jsou tady polosuché salámy, krutí šunka. To všechno budou za malinkou chvilku ochutnávat lidé a dávat tomu body. Dělá nera, co? Jo, vy to nevidíte, ale já jo, podívejte. To je krásy, co? To je krásy na jednom stole. A samozřejmě samá kvalita. Tady se to testuje, tady se to potom vyhodnotí a k vám to jde už v této podobě. Anglická slanina, dvě vejce, hemenjoule, parádička. A potom tady máme šunka, pražská šunka, na chlebičky, na cokoliv, bomba. No a pozor, výběrové špekáčky, 80% masa a spotřebitelský test, jednička. Já vím, že už asi teďka v říjnu prostě žádný táborák nebude, nebo v listopadu, nebo, ale já si myslím, že podle to naložit a na Vánoce utopence, tak to nemá chybu. No a vy přeci vidíte, že já pořád tu tajli držím minus 18 kilo, 2 roky. A věřte, že z mého života nezmizela ani šunka, ani klobása, ani špekáček, ani anglická slanina, ráno dvě vejce, hemenjoule na talíři. To přeci k životu patří, když je to kvalitní a dobré řezníku v talíři.